Čau lidi, takže vítám vás u nového videa. Já jsem už chyběl na YouTube, takže jsem se rozhodl udělat nový video, takže rád bych podívám se, jestli tady nemám to nějaký hezký autoborec. Podívám se, jestli tady nemůžu koupit nějaký auto. Dobrá písnička tady hraje. Tak jaký bych si koupil? Ale já bych ti řekl, ty vogo, tady je výběru. To se ani člověk nepodívá, jaký chce autobra. Tady není to Škodovka nebo já. Na to je Volkswagen. Ale kamo, jako hezké, ale já tady hledám Škodovku, ale to tady možná tady klidně bude. Kolik stojí limuzína? Hezká, kamo. Ale asi nemám prachy. To stojí, kámo, Mailand. Ačkej, zkusíme to. Ne, to bychom potřebovali. Tam Robuxy. A tady to máme, takže já půjdu dráme. Pojď pryč. Yes, stihnu. Tak mě by zajímalo by mě spavnu nějaký auto. Nemám tady moc jako hezký auto, spavnu se třeba tohle. Já se ho dovytonět. Jestli se opravdu teda furt ty garáze, jestli nejsou zavřené. Počkej. Počkej. Autika. Jo. Kámo, co to je za divný? Tak to jsem trochu sklonil. Tak to jsem trochu podělal. Ale jako dobrý, vrátilo se tam samo. Jako dobrý. Tady to už není pojídný, takže si vezmu jiný. A jsem ale divný kluk. To jsem teda nechtěl říct. Audi. Dneska se snažím dosáhnout aspoň těch 100 lajků. Prosím. Já vás prosím jako asi co nejvíc, ale já se snažím prostě, chci nejvíc těch lajků. Aspoň. Protože mamka mi slíbila, jestli tady budu mít 200 nebo 100 lajků, tak mi koupí novej tablet nebo telefon, takže jestli byste mi pomohli v tom, tak bych byl rád. Ještě odběry byste hodili, tak bych byl asi šťastný, asi nejvíc.
asi nejvíc šťastný na celé Evropě. Takže já vás prosím, a tady hodíte ten like a i ten odběr, jestli půjde. Se tady rozsvítím světla, jestli to půjde konečně. Jo, svítí? Jak to? To jsem nechtěl. Dobrý. Hezký západ sluníčka. Takže, jestli byste mohli, tak mi dejte tady like, hoďte tam i zvoneček s odběrem a budu rád jako. A natočím nový video. Ještě někde mám na Shorts 35 lajků, někde jenom. A to mi nestačí, prostě já chci na video aspoň nějaký lajky. Takže já bych chtěl ty lajky na video. Jo, takže jestli by to bylo možné, tak mi hoď ten like a odběr, budu rád. Tak jo. A dneska chceme dojet, kam chceme vůbec dojet, já nevím. Já budu třeba někam sem jako. Ještě hodíme nějaký auto, nějaký dobrý. Okay. Remek ke případu. Vlastně tady všude Batman, jenom by mě zajímalo. Wow, tak to jsem ale nevytočil. Já za chvilku nabourám, podle mě. Ale nevybourám. Jo, bacha! Budeme s někým na závod. Jménem zákona stůj! Já se nestousím. Au. Je z toho ne, já jdu pryč. Wow. Takže asi bychom se měli pomalu rozloučit, protože za chvilku už takže já rád natáčím videa, takže u dalšího videa čau! A dejte celý like a odběr! Čau! Čau!